bychom si společně zaspívali nějakou pěknou písničku, co vy na to? Určitě znáte nějakou ze školky, teď mě napadá třeba, když tady koukáme, děvčátka mají krásné modré oči. Holka modrooká znáte? Znáte někdo písničku Holka modrooká? Ale znáte. Tak zkusíme teda, jo? A tatínky, maminky poprosíme taky, aby se přidali. Jo? Začneme z veselá. Tak, 3, 4. Holka modrooká, nesedávej u potoka. Holka modrooká, nesedávej tam. V potoce se voda točí, podeme len tvoje oči. Holka modrooká, nesedávej tam. Krásně, bezvadně to umíte. No já si vás teď budu zvát, budu vás vítat ještě jednou tady osobně u stolečku, dostanete ode mě takový pamětní list, abyste měli na památku. Takže vždycky, když přečtu to jméno, tak vás poprosím, abyste sem ke mně přišli, aby vás viděli i ostatní spolužáci, že si vás i prohlédnu, jak vám to dneska sluší v tom svátečním. Takže já poprosím Dmitra Bajkeniče. Tak ten je na chodbě. Ne, ten je na chodbě. Už jde? Už jde. A jak tady nejsem. Tak já tě Dmitro na škole. Vítám i Ondřeje Beránka, kde pak máme Ondru. Tak Ondro, ať se ti ve škole líbí, ať se ti moc daří. Dál Vanesku Buchtiarovou. Elišku Čásovou vítám. Moni phải nghe tên nhá, xong lên đấy nghe chưa? Jevelinu Dubany. Dobrý den. Vítám. Babi còn chạy gì lúc khác. Tak já bych teď chtěla přivítat mezi námi paní ředitelku Petru Hejkalovou a paní zástupkyni Ivanu Mákovou. Dobrý den. Dobrý den. Přišli se na vás děti také podívat. Dobrý den. Tak, my jsme vás přišli přivítat u nás ve škole. A já mám pro vás hnedka první otázku. Schválně to bude znát správnou odpověď. Co asi dělá ředitelka školy? Výborně, skvěle. Tak to bude talent. Výborně, přesně tak. Takže my se nebudeme moc často potkávat, protože já jsem vždycky schovaná někde a řídím tu školu, aby paní uklízečky uklízely, aby paní učitelky hezky učily, aby vám kuchařky vařily samý dobroty, ale na všechno tady dohlížím, tak jenom abyste věděli,